Život má být krásný. Obklopujeme se věcmi, které se nám líbí. Hledáme místa, která se nám líbí. To obyčejné a nevzhledné vytlačujeme na kraj našich životů, mimo naše domovy a města. A všimneme si toho až ve chvíli, kdy to tu naši krásu začne halit do oblaků dost nehezkého kouře. Dobrý den, tady Matlák, jste tam asi požár. Takhle já se domnívám, že tam hoří, jo? Protože to jde ze střechy, jo? Tak to pokládám, že tam nepálí pneumatiky. Jo? Takže vidíte kouř? Přesně tak, vidím, i plameny jsou veliký. Dobře, posíláme tam netou okamžitě někoho, jo? Díky moc za zavolání. PKV 521 ze PKV 100, podejte zprávu, příjem. PKV 100 ze PKV 521, adresa události, souhlasí, vyhlašuji druhý stupeň poplachu. Velitel družstva Karlovy Vary, provádíme hašení v objektu na několika místech, potom podám další zprávy, telefonický příjem. Pro toho velitele cestou už běží v hlavě myšlenky na nebezpečné látky, co vlastně se tam vyrábí, co hoří, kam se to může rozšířit. V podstatě jeden jakoby z dost složitých zásahů a může tam očekávat cokoliv. Plus jsou to většinou haly, které jsou obrovské, veliké, vysoké konstrukce, nebezpečné konstrukce, náchylné potom na nějakou destrukci teplem. Takže docela složitý zásah. Výrobní objekt může být cokoliv. Ale v každém případě v těch průmyslových areálech a v průmyslových halách jsou uložený nejrůznější materiály, ať už skladovaný, nebo se kterými se na místě pracuje. Benzíny, oleje, svařovací soupravy a další nebezpečné chemické látky třeba. Operační hasiči Vary? No, já tě zdravím, tady taky operační, ale policie Karlovy Vary. Prosím tě, v tom Moříčově, nebo na tý Moříčovský, v tom ostrově, ten Papos. No. Máme tam hlídku, prej tam hoří celá hala, chtějí tam na místo teda ještě záchranku, tu my zajistíme, a prej co možná nejvíc vody od vás. Celá hala, jo? Jo, prej je to celá výrobní hala, že hoří. Výborně, tak jo, díky. Jo? Tak jo, ahoj, díky, ahoj. Ahoj. Ale my přejedeme ještě tak dál. Jo, kvůli Vejškový, jo? Jo, dobře, přejď dál. A hlavně tak, ať tam na nás, kdyby tam něco řaklo, tak ať to na nás nevíte, jo? Nahoře až. No tak při příjezdu na místo jsem viděl, že se z budovy hodně kouří, byly tam vidět plameny a slyšel jsem vzrušenou komunikaci dobrovolné jednotky Ostrov, která byla na místě jako první, čili bylo zřejmé, že se nejedná o požár malého rozsahu. Z tohoto důvodu, když jsme přijeli na místo, tak jsem vyhlásil hned druhý stupeň poplachu, abych zajistil dostatek jednotek na místě zásahu. PKV 100 ze PKV 800, jsme na místě, po plamenech už je i celá střecha, nevím, jestli na místě je ta výšková technika, pokud ne, tak potřebuji výškovou techniku příjem. Tam, co bylo důležité, tak aby se ten požár nerozšířil. Ta hala navazovala jakýmsi mostkem nebo výrobním pásem, dopravníkem na další halu a hrozilo tam rozšíření na tu další halu. Tam v té výrobě vždycky je nějaký prach, vždycky jsou tam prostě uskladněný materiály a je to hodně náchylný na to, aby ten oheň okamžitě někam přeskočil. To je BKV 800, haly jsou spojený nějakým mostem nebo můstkem, dopravním pásem a hoří i ten dopravní pás mezi halama. Je tady obrovský riziko, že se požár rozšíří do další haly. Dle zaměstnanců by se v objektu neměl nikdo nacházet. Ale je možno, že se v budově hořící nachází autogen a další výbušné hořící prostředky. Pro prvotní zásah jsme využili ruční hasičské přístroje, které tam měli zaměstnanci firmy, abychom to šíření nějakým způsobem zastavili. Následně už potom s vodním proudem jsme se starali o zbytek. Tam asi kdyby se to nezastavilo v těch prvních minutách a začali se ty hasiči, protože tam nějakých 10-12 minut možná zasahovali jenom dobrovolní hasiči, tak ty kdyby se rozhodli, že budou jenom hasit zvenku a nebudou vstupovat a nebudou zasahovat na tom dopravníku, tak jsme to měli v další hale a byl by obrovský problém.
Atlantiku, prosím tě, já volám z pověření velitele zásahu. Pro vás jenom jakoby informaci teď, že ten objekt je teda celý zasažený. Tady v podstatě jakoby není co zachraňovat. Teďka klíčová priorita je, je tam vevnitř takový obezděná dílnička uvnitř té haly, kde je svářecí souprava. My jsme z prvopočátku neměli přesné informace o tom, kde se ty tlakové lahve vyskytují, kde se v té budově nacházejí. A takže v první chvíli bylo nejdůležitější identifikovat to místo, kde jsou. A tam byly nasazeny síly a prostředky z větší části na té zasažené hale. A pakliže jsme po informaci od technika a od majitele a zjistili, kde jsou umístěny, tak potom se vydali ty hasiči a ty láhve evakuovat, protože to místo nebylo přímo zasažené tím požárem. Pakliže jsou pravdivé všechny informace o technika, tak se nám povedlo evakuovat kompletně ty svářecí soupravy, včetně nějaký další propan potadový láhví. Teďko postupně začneme utahovat výškovou techniku, začneme nasit i tu část jaly, která byla zasažená nejvíc. V době, kdy jsem si byl jistý, že ta sousední hala je ochráněná, tak proběhlo další přeskupení sil, kdy se ty síly už plně soustředily na to hašení té zasažené haly, ta, která už hořela. Na té straně, kde byla ta technologie, tak se propadla konstrukce střechy, hrozilo zřícení těch stěn, takže tam velitel zásahu vyhodnotil, že prostě nebude riskovat zasahující. Takže jediná možnost, jak ten požár dostat pod kontrolu, bylo z výškové techniky. A tak ten pohled z té výškové techniky na tu halu samozřejmě je jiný než ze země, přináší to jakýsi rozhled. A tudíž ten hasič, který je na tom žebříku nebo na té automobilové plošině, tak dokáže daleko efektivněji hasit než ten člověk ze země. Navíc v tomhle tom případě měl daleko lepší přístup než ty hasiči, kteří zasahovali zvnějšku té budovy. Dostatek vody byl a mohlo se to prostě hasit z těch košů a v podstatě utopit ze zhora z těch žebříků a nebylo potřeba, aby tam ty hasiči vůbec do toho objektu vstupovali. Po prvotní konzultaci s majitelem objektu byla stanovená předběžná výše škody 10 milionů korun. Krása má mimochodem i jiné stinné stránky. Někdy ji totiž chceme až příliš. A pak nám nemusí stačit vidět a jen tak se kochat. Pak totiž začneme chtít víc. A úplně zapomeneme na to, proč vlastně na světě ty krásné věci jsou. Máme tady informaci od rakouské policie, že došlo k odcizení vozidla Mercedes. Mercedes barvy bílé. Je informace, že tady to vozidlo by se mělo podle GPS pohybovat někde v okolí Chrudimi. A prosím tě, to vozidlo tam nevidíte nikde. Zatím nic takového nebylo. Zase se mě moc nepřibližujte, aby nám náhodou neprojel. Jo, zůstaňte mě v oblasti Jaroměře. Vykonávali jsme s kolegou klasickou hlídkovou službu na dálnici a přišla informace, že se na Hradecku pohybuje odcizené vozidlo, které bylo odcizeno v Rakousku. Operační středisko vyhlásilo akci, kdy každá policejní hlídka má určitý úkoly, zaujíme určité postavení a monitoruje se projezdy těch vozidel a zjišťuje se, že to vozidlo by se mohlo nacházet. Když jsme přijížděli k obci Hlohlavy, tak naštěstí v obci Hlohlavy byla další policejní hlídka a tady zjistila, že jedeme na majáky, tak udělala perfektní věc, že zastavila veškerý provoz. Takže se stalo, že když jsme byli do obce Hlohlavy, tak jsme viděli, že odcizené vozidlo stojí nebo jede před náma, dobržuje tu kolonu. V tu chvíli já se soustředím spíš na tu jízdu, než na nějaké ty své emoce. Ty prakticky v tu chvíli ustupují stranou, ty prostě jakoby byli potlačený. Když s policisty rozebíráme některé zákroky, tak oni se opravdu snaží být v prvé řadě profesionálové. Protože šli vlastně k policii s tím, že budou pomáhat a chránit a v tu chvíli nechtějí zklamat tohle moto. Hlavou jim zároveň běží, mám rodinu, mám děti, nechci zranit kolegu. Tohle to vlastně obavy o život, o zdraví svého nebo svého kolegy zpravidla doznívají až po zákroku. V tomto případu musí být člověk připravit na všechno samozřejmě, ale hlavně v tom našem případu hrálo velkou úlohu, že my jsme toho řidiče překvapili. Ten řidič prostě nečekal, že najednou se za ním objeví policie. Na místě byla utvořena prostě kolona
kde ona musela zpomalit a pomalu se zařadit. My, když jsme dojížděli na místo, když už jsme byli přímo za jejím vozidlem, tak vozidlo naše najelo jakoby ke středu. Vypadalo to spíš, že ji chceme předjíždět a v tu chvíli kolega zakročoval. Přeběhl jsem k řidičem, v té době jsem zjistil, že se jedná o řidičku a řidičku jsem vyzval jménem zákona, vystupte. Pro nás bylo největší překvapení, že se jednalo o mladou ženu. To, že to řídí mladá žena, není žádný, jako, že ten policista nesmí polevit, protože nikdy nevíte, co ten člověk udělá. Samozřejmě, kdyby tam byl dvoumetrový chlap, tak člověk reaguje jinak. Když tam vidí mladou ženu, tak je to takový povědomí, ale to povědomí je takový jenom psychický, jo? Že by měl být tolerantnější, to v žádném případě. Ta žena ví, co udělala, ta je asi je vědoma, že převáží kradené vozidlo. Takže tam ten postup musí být stejný. Ne tak často jsou pachatelkami těchto trestných činů ženy, že by ukradly auto a jeli s ním přes celou republiku vlastně do jiného státu. A pokud už teda ženy jsou vlastně viníkem dopravní nehody, tak ta nehoda nemá tak závažné následky, protože ženy řídí opatrně. Nicméně pod vlivem té návykové látky vlastně ta žena si dodává opravdu to sebevědomí. Nedomyslí důsledky toho trestného činu. Ono to vypadá často tak, že prostě dostane pokyn, který plní. A může to být třeba žena, která je závislá na těch látkách, takže to je její vlastně forma odplaty. Je to od počátku nerovný boj, že policisté vlastně musí dodržovat zákon, zatímco ten pachatel ne, ale jejich profesionalita je v tom, že oni v rámci toho zákona dokážou najít cesty, jak toho pachatele vlastně nakonec dostat před soud. Tu svoji práci vnímám jako nerovný boj, protože jsme, dá se říct, jakoby pořád pozadu za člověkem, který páchá trestnou činnost. My prakticky jsme pouze v jeho stopách. Nejsme před ním, vždycky jsme. Vždycky chtěl být. Chcete sloužit jenom, že si to, jak znamenají, od tu službu okroutíte, tak to je k ničemu. A v dnešní době to je vůbec znát. A na druhou stranu policie má tu výhodu, že nás je hodně a máme dobrou partu, tak je to něco, co vám nikdo jiný nedá dneska. Není taková závist mezi námi. A to třeba nám plno lidí závidí. Třeba ne. Život má být krásný. O tom se se mnou asi nikdo nebude přijít. Ale aby mohl být krásný, musí nejprve být. Jestli se totiž na něco až moc často zapomíná, je to právě tohle. Krása je důležitá věc, ale to nejkrásnější nakonec leží oni. Dýchá. Začneme stlačovat hrudník, je to zhruba frekvencí teď. Pili jsme kafe, najedli jsme se a prostě šli jsme do práce. Tak v 9 hodin mě to začalo tak, že jsem zacítil na té hrudi takový jako pálení žáhy, jako píchání, no.
Jenže myslel jsem si, že to je něco, mám cukrovku, tak jsem si myslel, že to je z cukrovky, něco takový. Tak jsem to neřešil nějak, dal jsem si cukr, ještě kamarádi mi přinesli, koukali na mě, že co mi je, a říkají, co pak ti je, říkám nic, jako necítil jsem. Tak jsem dělal dál, normálně jsem dělal, a pak to přišlo znovu, to bylo po půl hodině. Trošičku jsem akože dělal, ale já jsem to nevládal. Prostě už jsem nevládal vůbec dělat. A pak mi povídá ten parťák, víš to, tak si pojď sednout. I ty kluci dookola říkají, jdi si sednout, já to vidím, na tebe ti je hodně špatně. A jak jsem si sednul, a už pak si nepamatuju. Jednalo se o případ, který převzal dispečing operačního střediska Plzeňského kraje. Jednalo se o hlášení svědka, že jemu kolegovi se udělalo nevolno, že omdlel, a tedy vytočil 155 na zdravotnické operační středisko Plzeňského kraje, který vyhodnotil tuhletu událost jako náhlou zástavu oběhu a aktivoval pozemní posádku záchranné služby a zároveň leteckou posádku. Resuscitace jsou poměrně častou záležitostí pro jakoukoliv zdravotnickou záchrannou službu, ale tento případ je právě ojedinělý, že všechny články řetězu zapadly přesně do sebe a umožnily takhle excelentní výsledek. Letecká záchranná služba sehrála tu svoji základní roli, a to je rychlost. Vzhledem k tomu, že situace se odehrála blízko města Stříbro, tak díky zdravotnické letecké záchranné službě se pacient dostal v požadovaném čase na místo definitivního ošetření. Tak možná to ohlášení u toho by se možná mělo začít, protože to je stěžejní. My potřebujeme vědět, že takový nemocný k nám směřuje, protože nastartovat celý, připravit celý ten systém prostě nějakou dobu trvá, takže my potřebujeme to echo, to panuje domluva se záchrannou službou, takže my dostáváme avízo o tom, že takový nemocný. Vysokoprahového emergency kliniky anestezie a resuscitace, kam je ten nemocný přivezen. Nepodařilo se obnovit jeho životní funkce, tak se společně s experty z kardiologické kliniky a z kardiochirurgie domlouváme a napojujeme potom ve finále toho pacienta na ECMO. Srdce skutečně nenaskočilo, takže my jsme měli připravený takzvaný náš ECMO tým, který tvoří kardiochirurg, kardioanesteziolog, kardiolog, a již bezprostředně na emergency jsme zavedli tuto metodu. To znamená, že jsme začali odvádět krev z pacienta přes oxygenátor a krevní pumpu do toho mimotělního oběhu. A tím jsme si získali čas na to, abychom zjistili, proč došlo k té srdeční zástavě, a abychom mohli toho pacienta převést přes tuto kritickou situaci, kdy byl bezprostředně ohrožen jeho život. U dospělých pacientů nejčastější příčinou srdeční zástavy je srdeční infarkt. A tak tomu bylo i v tomto případě. Čili my jsme po napojení na ECMO toho pacienta bezprostředně transportovali na katetrizační sál kardiologické kliniky, kde jsme provedli takzvanou koronarografii, to znamená vyšetření srdečních tepen kontrastem, nástřikem těch srdečních tepen, a tam jsme zjistili, že jedna z těch hlavních tepen, která zásobuje levou srdeční komoru, má kritické zúžení v místě svého odstupu. Do této tepny jsme zavedli výstužku, stent, aby jsme obnovili ten průtok do té postižené oblasti srdečního svalu.
To ECMO je buď to most k uzdravení, kde se ta funkce srdce vrátí, nebo je to most k nějakému jinému rozhodnutí, nebo to může být most k transplantaci srdce, a nebo to může být most k nějaké dlouhodobé srdeční podpoře, kterou ten pacient může mít řádově několik měsíců i nebo několik let. ECMO používáme k náhradě funkce srdce nebo plic. My hovoříme o srdeční zástavě, což je jedna z těch indikací, ve kterém ECMO můžeme použít. Při srdeční zástavě ECMO používáme u pacientů, kde musí být splněna celá řada podmínek. Ta zástava musí být před svědky, musí být včas zahájena ta resuscitace, musí tam být dodržena určitá doba. Resuscitace nesmí být příliš dlouhá, aby vůbec to napojení mělo smysl, protože víme, že okysličení mozku během resuscitace je velmi, velmi špatné, velmi snížené, a se zvyšující se dobou té srdeční zástavy významně klesá naděje na to, aby se po zotavení navrátily normální mozkové funkce. ECMO skutečně můžeme říci, že je věc, která je selektivní. Je to jenom pro určité typy zástav. Je to jenom pro pacienty, kteří se do nemocnice dostanou v nějakém časovém okně, ve kterém to vůbec má smysl. Je teda potřeba, aby to byla zastižená náhlá zástava oběhu, aby tam probíhala telefonicky asistovaná neodkladná resuscitace, aby tato resuscitace probíhala do 10 minut, aby ten pacient byl mladší 65 let, bez známých zásadních komorbidit, a aby transportní čas od zástavy do dosažení emery bylo méně anebo rovno 60 minutám. Aby tohle všechno bylo, tak to není úplně časté. Já sama jsem odvezla za rok a půl asi 8 pacientů. S tím ale, že u některých jsme získali návrat oběhu během transportu. A stejně někteří byli zakanilovaní i po návratu, protože to srdce bylo tak vyčerpané po zástavě, že se stejně napojili. Není to časté. Pokud by jsme tu metodu neměli v tomto případě k dispozici, tak to skončilo všechno 31.10.2018 po příjezdu na emergency, kdy bychom konstatovali, že srdce stále neběží a my už nemůžeme proto nic udělat. Takže jsme rádi, že tuto metodu, kterou používáme již několik let ve fakultní nemocnici, máme k dispozici a můžeme takto ve vybraných případech těm lidem skutečně zachránit život. Ty kluci věděli, co mají dělat, jo? Že rychle jeden například, že ten jeden kluk mě resuscitoval, jo? A druhý běžel pro ten AEDčko a už to rychle navazovalo a ten třetí zase volal záchranku a prostě a takhle. U všech nemocných pacientů v přednemocniční péči je zásadním faktorem ochota člověka pomoct tomu druhému. Bez toho se nikdy nikam nedostaneme. Včasná aktivace záchranného systému a poskytnutí první pomoci. Absolutní základ u každé situace. U kriticky nemocných, kam spadá kardiopulmonální resuscitace, musí být lidé proškoleni v několika základních úkonech. Tato školení probíhají celorepublikově a garantem je zdravotnická záchranná služba. Druhým základním faktorem je potom dostupnost automatických externích defibrilátorů a samozřejmě lidí, kteří je umí ovládat. Tento příběh přesně naplňuje myšlenku pomožte nám se zachránit, protože pouze včasná a kvalitní první pomoc dává šanci na kvalitní přežití pro všechny pacienty. No, hlavně mě drží rodina, jo. Hlavně manželka, děti, hlavně oni. A prostě okolo lidí, který mám rád, jo, prostě žiju druhý život, no, prostě. Jsem znovu zrozený, jak se dá říct, no. Prostě chci ještě žít. Ten příběh pokračoval tak, že po tom, co jsme odpojili ECMO, jsme postupně pacienta odvykli od toho dýchacího přístroje, on se nám probral k velmi dobrému vědomí, takže mozkové funkce se prakticky kompletně zreparovaly. Ta druhá část té hospitalizace potom probíhala na standardním lůžku naší kardiologické kliniky a celkově
po jednom měsíci jsme mohli pacienta propustit domů. Kdyby to takhle nebylo, tak asi tady nejsem. 100%. To já jim všech vážně strašně děkuji za to můj život, že mi zachránil. A nevím, co mám k tomu říct. Fakt. Já jsem rád, no, že žiju. Jsem strašně rád.